Česko má moře. Fakt, nevymýšlím si. Asi se ptáte, jak to? Vždyť už odmala se učíme, že jsme vnitrozemský stát v srdci Evropy. Když chceme k moři, tak musíme do Chorvatska. Dovolte mi, abych vás vyvedla z omylu. Česko totiž není jenom tohle, co vidíte na mapě. Česku patří i několik území mimo naše hranice. Až do roku 2016 vlastnila Česká republika kus Tichého oceánu na půl cesty mezi Mexikem a Havají o rozloze 150 000 km čtverečních. V roce 1982 byla v OSN vypracována dohoda o mořském právu, která stanovovala, že mořské dno je vlastnictvím všech. Některé bohatší státy tuhle dohodu ale odmítly podepsat s tím, že se budou sami vystavovat licence na těžbu mořského dna. Na konci 80. let tak Sovětský svaz založil organizaci Inter-Oceanmental Joint Organization, která sdružovala východní státy včetně Československa, a každý ze členských států dostal přidělené území, které mohl prozkoumávat a následně v něm provádět těžbu. České republice se tak najednou dostalo do rukou území, ve kterém se nacházelo nerostné bohatství ve výši až 150 miliard dolarů. Problém ale nastal v tom, že těžba tak daleko od našeho území byla velmi náročná a finančně neúnosná. V roce 1999 se Česká republika vzdala poloviny území a v roce 2016 jsme území předali Velké Británii, Irsku a Belgii. O tohle moře jsme sice přišli, ale nesmutněte. Česku totiž patří tři mořské přístavy, a to v německém Hamburku. Hamburg sice neleží přímo na okraji Severního moře, ale po Labi se do něj můžou mořské lodě doplavit a město už dlouho funguje jako mořský přístav. Česko území v Hamburku vlastní od roku 1929. Protože bylo Německo v první světové válce poraženo, muselo jako odškodné odstoupit část území vítězným státům. Československo tak díky Versailleské smlouvě získalo tyhle tři kusy území na dobu 99 let, tedy do roku 2028. První z území se jmenuje Vltavský přístav, má asi 24 000 metrů čtverečních a slouží jako parkoviště. Druhé území se jmenuje Selský přístav, má zhruba 21 000 metrů čtverečních a stojí na něm administrativní budovy a skladovací haly. Selský a Vltavský přístav kvůli nízkým mostům nejde využívat pro námořní dopravu a Česko je tak pronajímá německé logistické společnosti. Poslední z území se jmenuje Peutský přístav a je využívaný jako stání pro plavidla. V současnosti se mluví o tom, že by Česká republika vyměnila Vltavský a Selský přístav za podobně velká území, kde by mohly parkovat lodi s větším ponorem a místo by tak šlo využívat k překládání zboží ze železnice na lodě. Poslední z českých území mimo hranice ČR se nachází v holandském Naardenu, kde se nachází hrob jednoho z největších českých filozofů Jana Amose Komenského, přezdívaného učitel národů. Komenský zemřel v roce 1670, ale jeho hrob byl objeven v kostele v Naardenu až na počátku 20. století. Holandsko-Česku tenhle kostel pronajímá od roku 1933 za jeden holandský gulden za rok, což je v přepočtu asi 11 korun. Kostel byl pronajmut pod podmínkou, že se o něj budou Češi starat a opravovat ho. Ve 30. letech tak došlo k rekonstrukci kostelní kaple a postavení pomníku. Smlouva o pronájmu byla přerušena v době druhé světové války a za doby vlády komunistů byly české vztahy s Nizozemím velmi špatné a o kostel se nikdo moc nestaral. Až po roce 1989 došlo k obnovení vztahu a u kostela bylo postaveno muzeum. V současnosti se hovoří o převedení území plně do českého vlastnictví. Jak jistě víte, tak Komenský je vyobrazen na české 200-korunové bankovce. Co už ale možná nevíte, je to, že ta hvězda, co je v pozadí, má zobrazovat právě tvar města Naarden. Jak jste viděli, tak dovolená v Česku nemusí znamenat jenom Krkonoše nebo Šumavu. Můžete se klidně podívat i k moři.